nemá hlavu, to vím ani já. No. Všechno má hlavu a nohy. Nikdo utíká. A pasu taky. A pasu. Jako oni dojdou a první slovo. No mrzí to. Keči, tak půjdem ven, jo? Jo, tam ven. A... Já za... Dej do záběru. Nechte mě na pokoju, já chci jíst. Počkejte, já vám udělám blajky. Neříká se, že já chci jít. Ale jí. No já se nevzdávám. Jo, tak já vám ukážu, jak se jí salát. Ještě jsem asi Co? Ubrousek? Já žádný nemám. Můžeš umět. Obětovala, že se roztrhla. Ne. To se dává do klína, ale... Lucí, já mám kečup. Ty jsi takový hovado. Ne. Tak, a proto je tam ten ubrousek. Děkuji, nechci svůj ubrousek používat. Něco si tam skýdni. Nejdřív. Co? To máš něco kydnout. Syfilis třeba, že? Já vám ukážu, jak se jí salát. Nejdřív ho musíte jako... Ježiš, neznám to vidlice. Ježiš, já jsem si rozpětovala rajče. Lucí? No? Chceš rajče? Jo, děkuju. No, tady máš zpátky. Bacha. Teď jsi dělala všechny. Teď všechny sežrala, to je A jedna musíš tlustá holka. to? Jenom jedna tlustá holka z Vyškova. To není jo, Míšenec, my jsme se totiž... My jsme si dali na Jo. zdravu. Měli byste dělat to sami. Mně spadla mrkev. Jo, tak víš co, tak skřížíme rajče s těstovinou. To bude. To bude italský. Tak je dáme do trojky. Se salátem. No. To bude nový druh. Jo. Tak? A ještě... Já konkurujeme káčevi. Ještě to zalím zase. Můžeš si to sněst. Já to již To já jíst nebudu, já mám na pokoju totiž medvídky. Ale to nesmím jako říkat, protože jsme se dali na zdravou stravu. Mě Maria asi zabije dneska. Tady bez dlouho. A chceš ten salát? Musíš 25krát pokousat. Kousej. Já už jsem ho kousala. Tak Nová. to má. 2, 3. Kolik? 10. No, kysy. Prosím, tak to dělají Japonci. On mi se šval. No, žvejkej, pořádně. Musíš štěstí čas toho peníze. Musíte si to ploukat. To nesmíš mu polikat, nebo ty nikdy nedožvejkej. Ale včera ta houska byla lepší. No, dneska... Ráno
A já myslím, že taky Ráno na mě mrkla houska. To je naše osazenstvo. A úplně, že jí polívku kaška. A já taky, jako jo. A to je polívka. Jsi mě točila. Ne, já to točím. Jo, dívejte, důkazní materiál. Houska jí polívku. Což znamená, že Luže, ty jsi takovej bioindikátor, chápeš, když jsou někde pstruhy, tak je ta voda čistá. Takže když ty jíš polívku, tak je to poživatelné. No jasný, dá se. Konkrétně tahle je teda hnusná a nol. Já mi je dobrá. Taky máš salát. Jo, jo, tak... Ale já už ho mám skoro snězený. A já nemám ubrousek. Ty vole, dám možná do té polívky. Práce jedno. On je ludský, ale... Jo, chtěli bychom tímto jo. Jak je takové poděkování na konci, tak my se šoupneme do prostředka, jo? Chtěli bychom poděkovat Lucce, která nám půjčila svůj kapesník. A taky paní Marii, která nám připravila toto. No, jest. A nechtěla si taky, ale... Jako ty už to máš polovinu sežranýho, já bych mě nenechala vůbec nic jako. No. No to teda, jo. Smrdí. Jsme žípe nejvíc, ty prase jedna. Víš? Chovej se, už vlastně nemluví. To ti neříkali ve školce? Chodili jsme do stejné. Měla bych se umít. No, ukáž jak papá. Kurva. Ano? To se nedělá. Hej, ukážem tu televizi, super. Jo, Tam včera dávali mýho starýho. hej, ale kolik je tam minut? Já nevím. Jo, mladýho. Asi 20. Točíme 10 minut, vole. No, tak tam ještě musíme nechat na zítřejší snídaní. Když se mi zase bude hejbat houska, tak to se bude dá znamenat. Ona na mě mrkala. Ne, pořádně to musíš zabít, ty vole. Ne, nech to. Ty máš vlastní kalíš. Ne, Prase jedna. smrdíš. Chovej se, jsou tady lidi. Jo, natočím ti lidi, jako Renata. Více komu s tím Chcete to vidět, jako? Hej, to je pěkný fot.